Tak teď mě napadlo, když jsem dostal tuhle otázku, které momenty v té medicíně mě jaksi mohly k tomu jaksi vést, abych to tím švihnul. Tak za nás anatomie znamenala třetina ročníku končila. Třetina ročníku končila a v podstatě se říkalo, kdo udělá anatomii, už nemá víceméně problém dodělat medicínu. To bylo za nás, teď je to trošku jinak, ale za nás tak bylo. Potom to třeba byla chemie nebo patologická fyziologie, taky těžká zkouška, ale už kdo zvládl anatomii v těch 70. letech, tak mohl si říct, že tu medicínu už potom vystuduje. Tak já vzhledem tomu, že jsem sportovec a já jsem dělal judo závodně do vlastně celý studium, tak dobře víme, že je být dobře připraven, trénink. Tak já jsem anatomii zvládnul, takže jsem se tam přihlásil v prvním ročníku jako demonstrátor a chodil jsem tam teda mimo vyučovací hodiny, že učil jsem mladší kolegy a musím říct, že tu anatomii jsem uměl, měl jsem ji přečtenou asi 10x, učil jsem se, ale mě to jako zajímalo, že jo, kde co vede, jak co vede a tím, že jsem tam jaksi pracoval jako demonstrátor, tak ta anatomie pro mě byla, ta zkouška byla nakonec příjemná, protože profesor mě znal, asistent mě znal, že jo, dávali mě samozřejmě jako těžké otázky, ale protože věděli, že tam pracuji jako mladý medic, že jo, tak to pro mě nebyly žádný jaksi podpásovky a musím říct, že zkoušku jsem udělal s pochvalou a měl jsem z toho velice dobrý pocit.